tohle jsou auta versus Lambo, kdo vyhraje? Děkuji za video. Wow, koukej na to. Tyhle luxusní auta versus nějaký trapný Lambo. Já fandím autům. Co? Trapný Lambo. Lambo je to nejlepší auto, že to je moje vysílný auto, že já lidi fandím určitě tomu Lamborghini. Ono má i žlutou barvu. A jako já fandím rozhodně autům, protože Lambo je předražený. Moje vysněný auto je Škodovka, takže bych Lambo fakt nechtěl. A Lambo, tam se vlezou jenom dva lidi, zatímco do autobusu se vlezou tak 50 lidí a koukni, jak ten autobus dává nakládačku tomu tvému trapnému Lambo. Bouka, to není pravda. Možná teďka to Lambo dostalo celkem velký damage, ale jemu to vůbec nevadí. Protože je mega OP, tohle je prostě jenom jakože takový píchnutí. A jako, když už tam má takovou díru, že když bude pršet, tak tam naprší. Teď jede autobus, OK, druhý autobus, ty autobusy dávají tomu Lambu fakt pořádně zabrat. Ale to Lambo je nějaký obrovský, OK, narazí tam. Teď mu zničil úplně celý bok a dveře, jako tohle nebyl zas tak dobrý zásah. No jo, a to Lambo se nemůže nějak bránit, Bouka, to je nespravedlivý, mě ho teďka celkem líto. Jako Lambo se může bránit maximálně tak, že někam odjede, což je pěkně trapná obrana, nebo by možná mohlo stříkat jakoby takovou tu vodu, kterou se čistí okna, ale to taky není moc silný, víš co? No jo, to není vůbec silný. Teď jde policejní auto, prosím, netrv se, okay, jo, co to bylo? Udělal úplně obrovský damage. Jako ty auta dávají pořádný damage tomu Lambu. Auta, zničte ho! Auta, zničte ho! Ty auta jsou hrozně dobrý. Jako to tvoje Lambo je úplně bez šance. A navíc tvoje Lambo by muselo zastavit policii. I policie prostě, ať už máš jakýkoliv auto, když jede policie, tak ji musíš zastavit. No jo, Bouchele, nicméně tohle je zlá i exí policie. Teďka jde auto s rybama, fuj, to smrdí jako ty, Bouchele. Fuj, já nesmrdím jako ryby, to ty smrdíš jako ryby. Koukej, jak? To auto s rybama ti zašpinilo úplně interiér toho tvýho Lamba. Teď to v tom Lambu smrdí jako někde u moře. Fuj. To není moře, to Lambo dostává úplně obrovskou nakládačku. Ach jo. A teďka ještě ke všemu jde nějaký červený kamion. Ne. Hlavně, aby se netrefil, že se netrefí. Jako ten kamion je úplně obrovský, takže on podle mě, jestli se trefí, tak to udělá takový damage. Mohli by ti zničit to tvé logo, a on to netrefil, škoda, já jsem chtěl, aby zničil to Lamborghini logo. Protože pak nepůjde poznat, že je to Lambo a všichni si budou myslet, že je to akorát žlutá Škodovka. To není pravda, Bouchla, to pozná každý. A ještě, že se netrefil, co to má být? Výbušnina, to vybouchne, on má výbušninu vzadu, koukej, to bude mega velký výbuch, to bude mega, co to je za nuba? Jemu to vybouchlo, že předtím než tam dojel, Bouchle, tohle byl fakt mega fail, tohle byl úplně obrovitánský fail. Jako tohle uznávám, že byl fail, auto udělali fail, ale i tak, auta to Lambo zničí. Auta, ukažte tomu trapnému Lambu, jak se to dělá. Ukažte mu, že nejste žádný trapný auto, ale že jste OP auta a Lambo, že smrdí. Co jedete, nějaká závodnička, ta závodnička, to tvoje Lambo, tak zničí, že to Lambo už neodjede. To auto neodjede, to Lambo neodjede po svých kolech, ale budou ho muset odnést. Haha, bum! To není pravda, ta závodnička udělá úplně nulovej damage, Bouka, to nevidíš nebo co? Jako když mu udělá docela velký damage, tak ještě skočí tady dolů, paráda, tak bum bum. Teď tady vybouchne a půjdeme na další auto. Uvidíme, jaký auto tam bude jako další. Co? Ne, to je kamion, který vybuchuje. Tohle bude hodně velký výbuch, tohle bude mega velký výbuch. A z toho Lambo už vůbec nic nezbývá. To si děláš srandu, Bouchele. Víš co, já začínám fandit autům. Ne, to se nesmí. Ty jsi říkal, že jsi Lambo, tak si měj to Lambo. Ať už zničený nebo nový, počkej, takže když to je Lambo už je použitý, tak se ti nelíbí. No jako nelíbí, Bouchele, máš pravdu, ach jo. Já jsem si měl vybrat ty auta. Ne, jedno velký auto, to byla obrovská chyba. No jo, já jsem si vybral radši normální auto než nějaký předražený Lambo, ale uvidíme, kdo vyhraje. Jako zatím se těm autům fakt daří a doufám, že to tvoje Lambo zničí. Auta do toho musíte prohrát, protože moje Lamborghini to musí. Ne, vyhrál jsem chtěl říct, a teďka je auto, který střílí. Tvoje Lamborghini je pro nuby, haha, není jako pro jakože profíkářství, ale že je pro nuby, kteří smrdí stejně jako ty. Tak střílej, znič mu to Lambo, už ničí to logo. Nestřílej, Lambo nějak se brání, tohle není možný, nesmíš se nechat líbit. Víš, jak se umí bránit Lambo leda, takže odjede, protože Lambo vůbec nic neumí. To Lambo už je úplně zničený, on už není žlutý, ale teď aspoň ve tvé oblíbené barvě, to spíš začíná být motý, to se ti líbí, ne? No jo, ale Bouchele, víc se mi líbilo, když bylo celý, funkční, úplně krásný a teďka je úplně zničený. Jako je hodně zničený, začíná vypadat mega hnusně. Uvidíme, co tam bude dál. A tady tohle, ono se ještě rozjede a napálí to do toho Lamba, jako to dá podle mě docela velký damage. Pojď, armádní auto, ukaž tomu Lambu, jak se to dělá, ukaž. A střílej vevnitř, ať střílí, on nestřílí.
Jo, střílí. No, střílí. Přesně, to je zakázaný, on podvádí, Bouchale. Ne, proti Lambo je dovolený cokoliv, protože Lambo je tak drahý, že by se měl dokázat bránit i proti raketám, ale to je divný, že když je tak drahý, stojí miliardu diamantů, tak se nedokáže bránit a teď jede tenhle ten nákladňák. OK, nákladňák jede a narazí do Lamba a boom, to byl velký damage. No jo, Bouchale, ale tobě už pomalu, ale jestli začínají docházet auta, nepřijde ti? No jako ještě tam těch aut dost na to, aby zničili to tvoje jedno trapný mega auto. To tvoje auto dostane takovou nakládačku, že už neodejde po své. Uvidíme, co tam bude dál. Další auto, co tady máme. OK, nějakou zelenou závodničku. Tak jedem. Pojď závodničku, ukaž, jak se to dělá. O, ta závodnička vypadá hodně dobře. Nicméně neudělá žádný damage, Bouchale. Ona ho jenom takhle jako by škrávnula. To byl fakt fail. Jako čekal bych od té závodničky trošku víc, udělat docela malej damage. Jako závodničko, tohle se ti moc nepovedlo. Co tady budeme mít dál? Co dál to tady je? Máme. Nevím, co to je, to vypadá jako nějaká, já nevím. Jakoby takový to auto, co je na stavbách, jak se třeba skládají lešení z toho a už jede a naráží. Prosím, uraž mu zrcátko. Ne. What? Nice. Tohle se mi líbí, jak se to tvoje Lambo ničí, teda zpět, to se ne, mi líbí. Ne, tank, o můj bože, se dělá tank. To není tank. Možný, Bouchale, tohle už to Lambo nepřežije. Jako teď dostane pořádný damage, OK. To Lambo už vůbec nejde poznat, že Lambo, teď to vypadá jako nějaký auto ze šroťáku. Prostě oni jeli na šroťák, kde jsou prostě auta, co už jsou na vyřazení. A našli tam to tvoje Lambo, protože vypadá fakt hnusně. A teď jde bagr, znič to Lambo! Machy, jo, bagr to úplně rozbagruje. Ne. O, můj bože, to Lambo úplně brečí, Bouchale, měl celkem, já se taky budu brečet. Já budu taky asi brečet, ale radostí. Tvoje Lambo dostává. Já vyhrávám. Kecám, já fejku, že brečím. Já se raduju, trospě, protože ty dostáváš strašnou nakládačku. Bouchá, ty jsi mega zlej, youtuber. Ne, netref se. Ne, ach jo. Trospě, říká se, že jste se vsadil o 1 milion diamantů předtím, než tohle začalo. O to, kdo vyhraje. To neříkal Bouchá, to určitě neříkal. O milion robuxů teda, když ne diamantů. To jsi taky neříkal. Teď jde zmrzlinářství, tak o zmrzlinu. OK, Bouchale, to jsme se možná vsadili, ale já to ještě vyhraju, já ti přece nebudu kupovat zmrzlinu, ne? Jo, já si dám třeba tak 50 koupečku, protože vyhraju. Lambo dostává, teď to zmrzlinářství auto je docela malej damage a ono se nemůže znížit, přesně k němu půjdeme potom s trospím na zmrzlinu a on mi bude muset zaplatit. Co tady bude dál? Dál je tady nějaký Lambo, ale v mojí oblíbené barvě, tak tohle Lambo dá tomu tvýmu Lambu úplně masivní damage. Jako jo, Bouchale, tohle je mega hezký autíčko, když je růžový. Nicméně já si myslím, že to je taky Lambo. Proč Lambo ničí Lambo lidi, to nechápu. No, protože to tvoje Lambo je fake Lambo a tohle to je pravý Lambo, který je z kvalitních bloků a vydrží to hodně. Zatímco to tvoje Lambo nevydrželo vůbec nic, tak dostalo damage, vybouchlo to tady paráda a jako to tvoje Lambo už skoro nejde poznat, zajímá mě, kolik ještě je potřeba aut na to, aby ho úplně dorazil, protože dostává hroznou nakládačku. Jako Bouchale, podle mě je potřeba, aby mu zničilo ty kola, aby už prostě nemohlo odjet, ale já doufám, že mu ty kola nezničí. Jo, dobrý, tohle se takhle převrátilo a zničilo se, aspoň že takhle je. Jako tohle je docela povedený a co tam budeme mít dál? Co tady budeme mít dál? OK, tohle je takový to auto, kterým se takový vozí krabice ve skladu. A to podle mě tomu Lambu dá takovej damage, že to tvoje Lambo se pokadí strachy. A tohle to minulo, děláš si srandu. No, aspoň že tak, Bouchale, tohle je nějaký zvedák. Ale ten zvedák udělal úplně nulový damage. On spadne, To je fakt noob. O, teď je tady nějaký hustý Barbie auto a to tvoje auto je úplně zničený, koukej na to. O můj bože, ne, Bouchale, moje Lambo prohrálo lidi, hrýte Lambo. Jo, u toho Lambo už ani nejde poznat, že je to Lambo, takže já jsem vyhrál, auta do toho a Lambo je zničený, to vypadá úplně strapně, to auto je úplně na odpis. A jestli vy máte rádi auto, tak klikněte do na tlačítko like a nakupujte na Bouchaš.cz.